Dámy a pánové, další jistě napínavé finále nás čeká v podání dalších překážek, a sice kategorie dorostenek 400 metrů překážek finále A. Opět si pojďme představit jednotlivé aktérky tak, jak se probojovali do tohoto závodu. Ze Škody Plzeň, teď velmi soustředěná, Kateřina Matoušková. Tohle je další výborná překážkářka, letos 57-47, Veronika Brabcová. Uherské Hradiště zde reprezentuje ve čtvrté dráze startující, letos 55-51. Horká aspirantka na titul Karolína Mitanová. No a máme tady dvojici reprezentantek Olympu Brno. Tou první je Veronika Šímová. Do finále se také probojovala a ve druhé dráze běží Veronika Hutárková. No a v tomto finále hladké čtvrtky dorostenek se ještě představí v první dráze Mariana Kokšalová. Ústí nad Labem. Tak přátelé, bylo odstartováno. Karolína Mitanová ve čtvrté dráze hající barvy Uherského Hradiště. Letos 55-51 skvěle běhá i dvoustovku. Tady tedy vidíme na čtvrtce určitě jedna z těch největších favoritek na zisk zlaté medaile. Ten její čas je opravdu suverénní. Pak je tam Veronika Šímová, to je jedna z těch atletek hájící barvy Olympu Brno, ta letos běžela 56-44. Jak to teď dopadne při tom výběhu z té zatáčky, tak v té čtvrté dráze je tam z Uherského hry ještě Mitanová, ale stále to vypadalo, že ještě prohání Šímová, která teď trochu tuhne. Naopak tam výborně běží z té páté dráhy Veronika Brabcová. Každopádně čas vítězky v domém nejrychlejším letošním čase na této disciplíně a v této kategorii 55-25, neoficiálně nakonec 55-23 a také nový osobní rekord pro Karolínu Mitanovou. Skvěle se tam vytáhla v té cílové rovince za Mitanovou Kateřina Matoušková, která nakonec z šesté dráhy získává stříbrnou medaili v novém osobním rekordu časem 55-55. Na třetím místě Šímová z Brna v osobním rekordu 56-31. Na čtvrtém místě druhá reprezentantka Olympu Brno Veronika Hutárková 56-39, taktéž osobní rekord. Pátá Veronika Brabcová 57-17, to je reprezentantka atletik klubu Ústí nad Labem. No a šestá doběhla Mariana Kokšalová. Mariana Kokšalová hájí barvy USK Provod Ústí nad Labem. Jak řekl Jacek, jdeme na rozhovor. Na Karolínu Mitanovou se musela vytáhnout z ledu. Karolínce není příliš dobře. Takže, Kájo, jaké to bylo? Jenom krátce, asi, aby jsme tady nepřišli k úhoně. Tak musím říct, že to byl opravdu těžký závod, protože už jenom rozcvičit se v tomhle počasí je dost náročné, ale jsem ráda, že už to mám za sebou. My se tě otočíme, aby jsme tě viděli na kameře, aby lidé na streamu se pokochali, jak krásně vypadáš, i přesto, že ti není asi úplně dobře. Radost z toho času je, není. Je to osobní rekord a v podstatě zlepšení z 55-23 na 50, z 55-51 na 55-23. Je to určitě obrovská radost, protože jsem vlastně po nemoci, takže jsem celý týden netrénovala
a říkala jsem si, tyjo, budu ráda, když to doběhnu v nějakém slušném čase. Osoba, jak jsem teda vůbec nečekala. Slušný čas to je a navíc to je titul mistryně republiky. Dámy a pánové, velký potlesk pro unavenou Karolínu Mitanovou.